Vítejte, na co se dnes podíváme. Hele, jdem se kouknout na jednu věc. A to je věc, kterou propagujou lidi, influenceři na TikToku, které máme rádi. Pohybuje se to furt už, já nevím, třeba 5 let kolem 3 těch samých věc. Prostě to je Forex, investice, krypto a NFTčka a to je víc než 3. A sázení na sport. Tentokrát je to opět Forex. Signály na Forex, což je pravděpodobně ta nejvíce riziková věc. Léla Ceterová, Honzík Michálek a Datel začali propagovat skupinu Lucky Forex. Jestli v nějakých takhle, řekněme, složitých věcech, jako jsou investice, spekulace, Forex, bude poslouchat influencery a já nechci ani jednoho z těch 3 lidí jako podceňovat, ale řekl bych, že ani jeden z těchto 3 lidí nejsou jako úplně jako schopní investoři nebo ani intelektuálně nestačí na to. Prostě zároveň je fakt nejvtipnější, jak Datel, který prostě je teďka proslavený tím, že je v insolvenci, že neodváděl DPHčko, že prostě je úplný co se týče financí, tak už radí prostě asi 4. nebo 5. projekt na investování, jako ještě do Forexu a do sázení, že by člověk čekal, že kdyby se řídil podle rad svých kamarádů, který mu dohazujou tyhle ty spolupráce, tak už bude mít tu insolvenci dávno splacenou, ty vole. Světe div se, Datel šel teďka, skončil zase u soudu, protože nepřiznává příjmy prostě. Datel má problém, soudu došla trpělivost, v červnu se rozhodne o zrušení insolvence. Žijeme v úžasné době, kdy prostě člověk, který je v insolvenci za to, že je idiot, tak radí lidem, jak mají investovat peníze, ty vole. Nepřiznává příjmy z koc, nepřiznává příjmy z ničeho, podle mě. On prostě, že má akorát ten nějakou minimální mzdu u nějakého toho svého kámoše, ale jede prostě spolupráci za spoluprací. A ty vole, na koho to asi může být psaný, jako? Dluhy sice splácí tak, jak má, ale nekomunikuje s insolvenčním správem, co se přijme týče z příjmu z Cliff do Stars. Vypadá to, že v soudu došlo trpělivost a v červnu se rozhodne zrušení oddlužení. Máme sponzora! Jo! A benefitovat z toho budete vy, diváci! Ne! Brousky z CZC vám asi nemusím představovat. Musím? Tohle je brousek C, tohle je Z, tohle je zase C. Díky nim může vznikat Moupy, protože nás obdarovali Pimpulama 3000. Podporují jim Moupy Nightlife a vás, diváky. Nás? Vás. Vás? Tut mi leid, ich spreche nur mit tschechischen Zuschauern. Ah, ich verstehe. Počítač podle vlastních představ můžete postavit v CZC konfigurátorů taky. A jestli jste stejně líní jako já, tak si můžete vybrat jednu z postavených CZC sestav. CZC. I počítače můžete mít rádi. OK lidi, já vás zdravím, dneska bych vám chtěl říct zase o Lucky Forex. Tak z Lucky Forex mám z minulosti zkušenost, která byla pozitivní, ale přesto věřím, že hodně lidí Lucky Forex neznají. Můžeme přestat mít tyhle ty whiteboardy na vysvětlování. Tam, kámo, ty tam nemáš text, který je potřeba vysvětlovat. To není tak složitý text, k čemu bys potřeboval whiteboard a propisku prostě. Ne, ty vole. Nejseš v žádném kanclu, kde by si zkreslil takhle svoje cíle a co je potřeba s tvým týmem dotáhnout. Tady máš prostě Lucky Forex je skupina s velkým obchodním, nevím, žádní amatéři, možná možnost výhoda ukázka, stačí napsat Lucky Forex. Na to prostě nepotřebuješ whiteboard, bro. Pro klienty, kteří se chtějí v tomto oboru vzdělávat, dělají mentoring a učí základní věci o tom, jak obchodovat a teďka, pozor, zakroužkuje to nebo to potrhne. Takže je to ideální i pro nováčky, zakroužkuje, děkuju. Wow, jsem si právě. Jako představ si, on tam stojí. Tyme, to je tajně reklama na Penny. Later. Tak, ukaž na zdarma, tak, správně, tak, jo, a prosím tě, Instagram, tak, ukaž, jo, to je ono, ano, děkuju, jo, a ještě Instagram za koruškou, prosím tě. To je fakt, ty vole, proč Evropská unie ještě, vole, neudala nějakou směrnici, aby takovýhle neměli přístup, vole, na sociální sítě, jako. Super věc. Počkej, hele, to jsou Slováci ještě k tomu. Ježišmarja, to jsou, ještě k tomu to jsou Slováci. Ne, ty peníze, prostě ty ukradený lidi, ty peníze ani nezůstanou tady, normálně putují ke Slovákům, ty vole. Zamyslete se nad sebou, lidi. Prostě podporujte lokální podvody.
Nepodporujte prostě ty zahraniční. Nechte ty peníze tady v české ekonomice prostě. Když se vám vozve prostě nějaký Slovák, nedávejte mu peníze. Když se vám vozve někdo, že vás naučí obchodovat prostě na Forexu, jako Čech, že vám bude posílat signály, tak ano, tehdy se můžete zamyslet. Je pravda, že většina lidí té slovenštiny nebude rozumět tady Čechů, takže se nenachytají. Na začátku mi to nebylo jasné, ale postupom času som tomu začal rozumieť. Učiť sa, skúšať, veril, bord teda stas nahore, ale nikdy som sa nevzdal! A teraz... Stokový záběry, wow, ze sociálnych sítí! Nemáme to tady tu stránku. Jejich? Lucky Forex. Lucky Forex GT. Čum Netflix. Tudum! Netflix, ty vole, žaloba okamžitě. Obchodné forex signály, my víme jako na to, forex signály, které zarábají. Jdem se pozerať na kontakt, ako transparentné to je. Kontaktné informace, rádi vám pomůžeme. Zavoláte tady telefonní číslo, spojte se s námi jméno. My tady někde měli, že mají to, že mají zisky 300%, ty vole. Během tohohle z toho měsíce. Jenom během tohohle z toho měsíce, no to pokaždý, že mají zisky. Když jdeš domov, tak se ti zobrazí. Pokaždý. 300% zisk tento měsíc, ty vole, z investovaných 200 euro, 800 euro. Ano, určitě, kámo, určitě. Hele, poslední věc, minule jsme to tady možná nakousli trošku, ale ty vole, reálně, Marcus Revolta prostě po vzoru Andrewa Tatea udělal českou verzi prostě Hustlers Academy, co tam můžete najít. Double Academy prostě založil na to specifický SROčko, najdete tady prostě všechny věci, které byly dostupné doteď prostě na jeho YouTube kanále, na jeho sociálních sítích a můžete si to koupit za peníze, což je zhruba model, který jsme nastavili v posledním půl roce taky, takže tady si můžeme takhle potřást rukou. A archiv všech motivačních živých vysílání a Double Academy 21 instruktážních videí, který předpokládám, že jsou custom made, stojí 1600 korun. Právní českou televizí a komerční televizí Nova. Ty krávo, to je Ray Korantank? On byl šedivý v minulosti? Čum na to, to není možný, ne? To je ty vole podivuhodný Benjamina Buttona? Cože? A nebo on předběh dobu a už tenkrát si barvil vlasy prostě na bílo. Jo, to je Ray Korantank, kámo. 13. června 2013. Dej tam Ray Korantank 2013. 2013. Ty krávo. Nejhorší je, že tohle to už prostě může být vytvořený normálně AI, víš co, teďka když klikneš na i dnes, tak nevíš, jestli tohle to skutečně jako... To je na špičce toho nosu, to je No tak to mě rozhodilo. To mě normálně férově rozhodilo. Kdyby si kluci přečetli chat, to je reklama z budoucnosti, to je Ray z budoucnosti. To je Ray z budoucnosti! Aha! Ty vole, to dává smysl už! Ona to byla kampaň, že Ray... Jo, že je to Ray z roku 2013. Ty vole. Naschledanou, vidíme se u dalšího Movie Night Live s pořadovým číslem 70. Tento stream končí a vy se mějte krásně, takže dobrou noc a pomáhejte starším. And so the courier who had cheated death in the cemetery outside Good Springs cheated death once again. And the Mojave Wasteland was forever changed.